Dobrý den, slečno. Můžu vás na chviličku zastavit, pardon. Můžete. Já jsem Aleš. A já jsem Veronika. Moc mě těší, Veroniko. Ahoj. A můžu ti tykat? Jo. Nevadí to? Ne. Kolik ti je roku? 18. 18. Váš dál, ještě mladší. Jo, no. Fakt ti je 18? Jo. OK, budu ti věřit. Ty tady bydlíš? OK. Se strejdou. Se strýdou bydlíš? Tak to je hustý. Máš kluka? Nemám. Nemáš kluka? Tak super, ty. Jo. Šla bys někdy na kafe? Můžem. Jo? Ty. A co děláš dneska? Dneska asi nic. A jak to, že tak hezká holka jako ty nemá kluka? To nevím. Nevíš? Pokaždé je debil. A jak kluci se ti líbí? Ti, co mají rozum. Ti, co mají rozum? Ale těch moc není. Aha. A co ještě se ti na chlapech líbí? Tak to ne. To takhle z místa asi nevím. Prostě záleží, jak se chová. Ale musím říct, že jsi fakt krásná.